čistá postupka. Takovej život si nemůžu dovolit. Jenom náhoda. Však to zase vyhraješ zpátky. Přidáte se, šéfe? Je tu jistá záležitost, Paulí. Máme malé rhoši. Tohle nám poslal jeden z našich společníků u koronera. Ten mrtvý je Giloty. Poznává ho někdo? Jasně. Jeden z grázlů, co jsme vyhnali z naší čtvrti. A víte, proč má v zátylku kulku? Jo, odpráskli jsme ho. Policajti by nám měli děkovat za laskavost. Byl to násilník, šéfe. Jo, ale taky to byl syn radního. A víte, jak politika poslat do náruče Morelovi, odkráglovat mu někoho z rodiny? Bože. To není celé. Nechali jste v tom vraku ještě někoho? Jo, ale ten byl mrtvý už předtím. Nechcete nám tvrdit, že to byl syn prezidenta? Dvě do hlavy, Paulí. Když už něco děláš, dělej to pořádně. On přežil? Ano. Týden ležel u svaté Marie, ale dostal se z toho. Poznal by někoho z vás? To nevím. Možná. Dobře. Tak tímhle zabijeme dvě mouchy jednou ranou. Giloty má dnes pohřeb u svatého Michala. Same. Ty tam zajdeš. Sedneš si dozadu a zkusíš toho klikaře zmerčit. Jak ho poznám? Jako chlapa vytaženýho z bouraného vraku. Má zlomenou ruku, tak koukej po závěsu. Jestli to má sám napravit, bude třeba krapet rozptýlit pozornost. To posíláte to mi ho smočit? To je bordel. Pánský klub. Kousek od svatého Michala. Don tam za poslední roky investoval spoustu peněz. To já se samem taky. Navzdory tomu se teď majitel rozhodl pokračovat ve spolupráci s panem Morelem. Takže mu mám připomenout jeho závazky? Ano. A vyhodit to do povětří. Cože? Jestli nám chce Morelo krást kšefty, tak mu zbudou jen krátery. Podívej, Tome. Paulího se samem tam poslat nemůžeme. Už je všichni znají. Nedostali by se ani ke dveřím, ale ty tam můžeš nakráčet. Tak fajn. A co s tím vedoucím? Máš ho, najdeš, Sejmiho. Když to některá z těch kurev uvidí, bude to pro ní jako varování, až bude skrkudit do jeho pracovny v horním patře. Pober všechny papíry a peníze, co tam najdeš, a rozmístí výbušniny. Vincenzo ti dá, co budeš potřebovat. A bude ten výbuch stačit, aby mi zajistil krytí? Ano, ale jdi na to chytře. Nesmíš se přitom nechat odhalit. Tome, a ještě jedna věc. Jedna z těch holek donáší Morelovi o našich operacích. Než to tam odpálíš, musíš se postarat i o ní. Chceš potom jim, aby zabil holku? No tak, Franku. Hold to zrovna vyšlo na tom. Ale musíme chránit rodinu. Jmenuje se Michel. Obvykle pracuje v horních pokojích. Ve složce máš její fotku. Je vám všechno jasné? Já. Tome? Jasný, šéfe. Pohněte s tím. Pojď, jdeme. Zajdi za vinným. Budu tady. Prej scháníš něco, co dělá velký rány. Plácej ty holky za strej do vina, jo? Dneska to nevíde, Viny. Musíme si promluvit. Nastup. Ještě nikam nejezdi. Chci ti něco říct. Jde o tu holku. Michel? Jo. Nemusíš ji hned oddělat. Stačí ji nechat zmizet. Ty ji znáš? Jo. Párkrát jsem s ní byl. Je to hodná buchta. Jen asi nemoc bystrá. Ale nezaslouží si skapat jen kvůli tomu, že poslouchá, když tlachám. Myslíš, že odejde z města? Když pochopí, jak jinak by dopadla. Jo, určitě. Tady máš kilo. Dej jí to. Ať se odsud má jak dostat.
Dobře, Same. Uvidím, co se dá dělat. Víc nežádám. Můžeme. Vyšlo. To je ta holka z okruhu, že jo? Tome, tohle je naposled, kdy někdo z nás zmiňuje. Naposled. Řekl jsem ti, co jsem potřeboval. Tím to končí. Dobře. There has of yet been no comment from the White House or the Army. Here concludes our special report. V hotelu zachovej chladnou hlavu. Najdi cíl a nechovej se podezřele. Ten chlap si myslí, že je nedotknutelný, takže nejspíš můžeš nakráčet rovnou k němu. Měl bych vidět ještě něco? Ne, jen se s tím nezdržuj. Giloty umřel mladý, takže toho o něm moc povídat nebudou. Až ta bomba spustí, já udělám svoje. Jasný. Co je tohle za svět? Ty něco posereš a jdeš si do bordelu a já zatím jdu na pohřeb dodělávat tvou práci. Vidíš v tom nějakou spravedlnost? Vidím v tom práci, co musím odvést. Ty seš ale profík. Hlavně to ale tentokrát doveď do konce, jo? V kostele jsem nebyl ani nepamatuju. Zpívaj tam nejspíš furt to samý. Posledně to tak bylo. Furt to samý, co jsem slýchal jako dítě. Nehraj si přede mnou na pánvičkáře. Mluvím o pohřbech, Tome. Je to furt dokola. Mám pocit, že lidi nedělají nic jiného, než střílej po lidech z naší rodiny. Došlo to do stavu, kdy těch pohřbů bylo tolik, že jsem prostě chodit přestal. Je to strašná nuda. No to je škoda, protože boháků to jak na funus chodíš furt. Skvělej for, Tome. Měl bys si ho zapsat. Díky. Zapíšu to. A teď svatby. Svatby taková nuda nejsou. Na nějakou bych klidně zašel. Pracuješ na tom? No, tak asi jo. Výborně, protože s Paulím jsem to už vzdal. Ten by u sebe buchtu neudržel, ani kdyby ji vykoupal v lepidle. Ale však si někoho najde. Tome, jestli to s ním vzdala i jeho vlastní matka, tak ty můžeš taky. Tak tady vystupuješ. Vyřídím rodině tvoji soustrast. Tom vás. Ty taky. Chovej se tam slušně, jasný? Nevíš, kde najdu ředitele? Já jenom hlídám u dveří, kámo. Čau, krasavče. Stavil ses na drink? Pro holku nebo pro obojí? Pro holku. A taky mám nějaký jednání s ředitelem. Tu holku můžu zařídit. Pojď. Najdi si nějakou, která se ti líbí a pak se běžte seznámit nahoru. Není kam spěchat. Napij se, uvolni se a udělej si pohodu. Dobré odpoledne, pane. Chci mluvit s Michel. Holky tu jsou ty, který vidíš. Tak si jednu vyber a nedělej problémy. Je přátelství mezi hotelem Corleone a rodinou Morello dlouhé a plodné. Jestli chcete holku, musíte na bar. Tam si vás vyzvednou a obslouží.
jestli chce, co dělá takovej krasavec v takovýhle díře. Hledám holku, jménem Michelle. Ta je zaměstnaná nahoře, ale já jsem volná. Jo, tak to je něco pro mě. Chceš si trochu užít? Tak pojď za mnou, zlato. Znáš, Michelle? Ta je ve 208. Vypadni! Omlouvám se. Vypadni! Vypadni! Takhle se chováš k ženský? Choval by ses takhle ke svojí mámě? Ne, prosím! Je to jiný, když to někdo zkusí na tobě, co? Ty jsi Michelle? Co je ti potom? Chodí k tobě chlapík jménem Sam? Možná, takových Samů je spousta. Toho znáš, dělá pro Dona Salieriho. Třeba ho taky sem tam někdy necháš tlachat o našich kšeftech a Don Morello ti třeba nabídnul prachy za informace. Ne, Sam mi věří, nikomu nic neříkám, to on ví. Jenže kvůli tomu, že někdo nedokáže držet hubu, ztrácí Don spoustu peněz. Jenom jsem krafala s Morellovýma holkama. Vůbec nic v tom nebylo. Řekni mu, že mě to mrzí. Řekni Donovi, že už nikdy nic necetnu. Já vím. Mrzí mě to. Fakt mě to mrzí. Takže máš strach? Výborně. Nikdy nezapomeň, jaký to je pocit mít takhle nahnáno. Vědět, že tě od hrobu dělí jediný cuknutí. Protože jestli se v tomhle městě ještě někdy objevíš, koupíš dvě do hlavy. Rozumíme si? Máš štěstí, že je Sam takový dobrá. Obleč se a strať se. Tady to vyletí do povětří. Děkuju. Jen se tu neukazuj a jsme si kvit. Thank you.
Mohu vám nějak pomoci? Jestli chcete holku, musíte na bar. Tam si vás vyzvednou a obslouží. Něco tě trápí? Kde jsi tady vzal? A běžete na něj! Nemáš kam zdrhnout! Už jsem tě dostal! Buď mi po... Je zraněný! Kryju se! Musíme se podívat ještě někam jinam! Musíme se podívat ještě se tam jinam. Pozici. Běžte! Amen.
se kryj! Po něm.
jste nalezli. Poděl. Ten chlap tady někde musí být. Okamžitě sem! Ty jako ty je třeba utratit. Musím nabít. Máš to spočítaný!
se krejt! Tady! Zabijte ho! Tady! Vybarvím to tady červeně! Ono sejmu! Thank you.
chceš, mejde! Bez ohledu na to, jak hluboko jsme klesli, můžeme ve smrti najít vykoupení. A William byl hříšník, ale zároveň byl milujícím synem, starostlivým bratrem a věrným přítelem. A kvůli těmto ctnostem se modlíme, aby jeho duše došla vykoupení. A nyní by několik slov rád pronesl jeden z Billyho nejbližších přátel. Děkuji, otče. Já rád bych jen vyjádřil svou úctu. Billy, nikdy jsem ti to neřekl. Ale byl jsi pro mě jako bratr. Ani nespočítám, kolikrát jsi mě zachránil, abych nedostal přes hubu.
Ani nevím, jsem... Co tam děláš? To je ten chlap? To je ten, co zabil Billyho! Prosím, skončí! Co se to Billy namočil? Že mě to baví. Prosím, tohle nic nevyřeší. Si to provedl. Vražda v domě božím. Byli to zločinci, otče. Zloději. Násilníci. Vrazi. A Bůh by je přijal, kdyby požádali o odpuštění. Kdo z těchto mužů mohl hledat vykoupení v práci pro chudé? Kdo z nich mohl zachránit byt jediný život? To nikdo z nás, otče. Ty hajzle. Jestli se chceš vyspovídat, máš poslední šanci. Už žádné krve prolití. Je mi líto, otče. Berte to jako akt božské odplaty. Tím jsme si kvit? Jasně. Prozatím. Za všechny potíže, otče. Nechci vaše krvavé peníze. Jejich jste si vzal. Nevidím v tom žádný rozdíl.
Mělo by to stačit na ty díry po kulkách. I vaši mlčenlivost. Až dorazí policajti. Řeknete jim, že střelci mluvili s východním přízvukem. Takže nemohli být odsud z města. Jasný? Nebudu lhát. Ale nebudu říkat vůbec nic. Výborně. Nerad bych se sama musel vracet. Kde jsi kurva byl? Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi mě poznali. A hned mě zase vyprovodili. Kde jsou teď? Na stejném místě jako těhle. Pojď, musíme jít. Na ně! Odklíčte kostel, chlapi. Nenechte ho utéct. Kurva byl. Jakmile jsem nakráčel do kostela, jejich lidi a hned mě zase vyprovodili. Kde jsou teď? Na stejném místě jako tihle. Pojď, musíme jít. Zrazu zbytečný šmejl. Odklíčte kostel, chlapi. Nenechte ho utéct. Ten pohřebák. Jdeme. Děláš si prdel. To má, ne? Jdeme hledat další, ale všude jsou policajti. Není konec! Podezřelí s komplicem vyjíždějí v pohřebním voze. Opakuju, jsou v pohřebáku. Dnešek rozhodně nevyšel podle představ. Teď hlavně jeď, jinak skončíme vzadu. V tom bordelu udělal cokoliv. Policajty to pěkně nasralo. Jo, bylo to škaredý, ale všechno se zvládlo. Všechno? Jo. Všechno. Teď pokračuje pěšky, pokouší se utíkat. Ale on se pořád schovává. Jo, podezřelý utekl z centru. Už to vzdávaj? Nezdá se mi. To snad povolali všechny cajty ve městě. Thank you.
No tak Tome, ztrať se jim! Snažím se! Všem policistům, pátrání se odvolávám. Jo, tak jsme je setřásli. Díky bohu. To bude nějaká doba, než tohle zapomenu. To mi povídej. Vrátíme se do baru. Musíme se uklidnit. Po tomhle se budem muset vypařit na týdny. Ten kněz bude mlčet, o to se neboj. Moro ho dostal přes frňák a ty s Paulím máte odsejmutí Gilotyho si na pokoj. Šéf bude mít radost. Ještě jednou díky, Same. Už jsem myslel, že natáhnu bačkory. Ty bys pro mě udělal to samý. Já vím, ale když se ocneš takhle blízko smrti, bože můj, to je teda síla. To mi povídej. Hlavně na to nemysli. Jestli ti mám něco poradit, nikdy na nic nemysli.